gratulujeme Evě. Je to její druhé místo, druhé stříbro na X Games, ale vypadalo to mnohem nadějněji. Podívejte se, jak hned po startu se Eva dostala do popředí, naopak tam velmi brzy vypadla ze hry francouzka Locos. Tady je těsný souboj mezi Jacobellis a právě tou francouzskou. A tady místo, které rozhodlo. Eva se nechala hodně vyvést do strany. Ona tam trochu ještě zahranila při nájezdu do té chlopanky, takže možná, že tam bylo to zpomalení, které nakonec rozhodlo, protože tady je vidět, že z té chlopanky potom vyjíždí a rychlej. Tady taky možná trošku zahranila před tou předposlední boulí. Skok do cíle, no myslím si, že kdyby to bylo o 20 metrů delší, tak Eva vyhrála. Protože tu aktuální rychlost na cílové pásce měla jistě větší. Bylo to o pár centimetrů. Třetí účast Evy na X Games a druhé stříbro.